Odbyla 6. hodina a jelikož je úterý, tak vás nečeká nic jiného než dvouhodinový pořad Pusa od Muzy. Tedy kulturní pelmel všeho možného, co se děje ve světě kultury. A taky samozřejmě i dnes tu mám zajímavého hosta, který budu mít za chvilenku přijde, a to dramaturgyni Kristýnu Čepkovou. Dozvíme se něco o této profesi, která není příliš známá, ale je velice důležitá, a to jak u filmu, tak v divadle. Takže máte se na co těšit, samozřejmě probereme premiéry a pokud to stihneme, tak i probereme nějakou tu historku z hereckého podsvětí. Rozjíždíme to, Pusa od Muzy je tady a já vám do začátku pustím novinku na M-rádiu, a to AC/DC.